Rozkazu jsem rozuměl, soudruhu nadporučíku. Ale odmítám ho splnit. Neudělám to, protože to není možný. Přece vám musí být jasný, že se tank v tomhle močále utopí, sotva do něj vjede. To nemůžete myslet vážně. Vypadá to, že se vás nikdo nezastane, kadaví. Vojáci nemají rádi zbabělce. Právě jste si podepsal nejmín 2 roky kárňáku, kadaví. Tam už z vás udělají chlapa. No což, vojáci, budu řídit sám. Funkci velitele tanku převezme po mně desátník anděl. Ale já přece, já... Jste snad baba jako kadaví? Ne. Je to jednoduchý anděl. Zavoláte do tanku v tank, no a všichni nalezeme dovnitř. I vy. Protože velitel tanku při vrození uzavře poklop. Rozpálíme to tamhle od lesa. Vyser se mu na to. A bažinu projedeme. Docela mě to rajcuje. A ukážeme tady inženýrkovi, že bažina... Ty, co jsi to pošeptal Hloubkovi, když jsme ho eskortovali? Až skončí tohle debilní cvičení, tak mě koupíš panáka Rumu a já ti to povím. Nedemoralizujte mi osádku, kadaví! Odstupte! Svobodník Friedrich, hlídejte ho! Anděl, velte! Do tanku, tank! Je to vražda! Uvědomte si, vojáci, že já jedu taky! Stejně je to vražda! Vyskočte, volové!